Ano. Píňo, ještě tady se pojďte. Píňo. Nahoru nemusí. Pojď tady, Píňo. Jdeme zpátky. Pojď tady. Tam už si to dál. Píňo, tam ne. Tady pojď probět. Tady, pojď, běžme. Tady si to pošlo. Pojď, Pinky. Tady, pojď, Pinky. Tady, pojď. A tady takhle půlku, jo? Ano, ještě ty kořeny klidně. Jo. Tam už ne, pojď tady, jdeme dopředu. Tam už ne. Tady. Tam už nemusíš. Tam už bych se nevracela. Ještě Tam už nebyli, ano. Tady. nechala bych i ty kořeny tady prověřit. Všechny. Mhm. Mhm. Super pes, výborně. To je dobře, tak. A půjdeme, ještě zkusíme tady tu zítku, tady to moc dobře neprohledala. I tady ta vnitřní část té zítky, nebo ne? Ne. Pojď, jdeme. Pojď. Tady, Píňo. Už bych nevracela zpátky, nehy, ať ještě tady tu zítku prohledá, jo? A tam už bych ji, od tam už bych ji nikde neodváděla jinde, jo? Jenom tu zítku tady už. Tak, je to prošla s nízkým nosem, Jo, takže přesně, bych vracím se zpátky s zvýším. vysokým, no. No. Určitě.
Ona už to dokonce 2krát pošla s nízkým, takže už bych ji určitě jako navedla. Dobře to děláš. Já vím, že to je asi těžké, ale jenom teď si posnaž se. Tak to padalo podle mě, takže by to mohlo být. Pojď ještě. Už je to daleko, jo? Bych se vrátila. To zmenšovalo. Tady ještě, podívej, tady jsi ještě vůbec nešla. No, je to těžké. Nevíš, co tam je zrovna za koření? Tady je hřebíček právě. Tady jsem nechtěla, aby už šla Zoe. No, výborně, ještě tady zkus. Dobře. Ne, ty jsi pašák. No, dobře to děláš. Ano. Ty jsi parádní pes, dobře, ty jsi